Už si vše nepamatuju, ale tu zakázku jsem dostal od vedoucího Josefa Bystroně. Bylo strašné, co se stalo. Je po ní. Majitel mi půjčil klíče, ať se postaráme o prodej. To nemyslíš vážně, že budeme prodávat tento dům? Jak sama vidíš, tak budeme. Musíme si to projít. Museli jsme tam večer. Majitel chtěl ráno vrátit ty klíče. Říkala, že jí to nevadí. Já tam nejdu. A to ani náhodou. Museli jsme ten dům celý projít, abychom věděli, co prodáváme. Taky říkala, že ten dům zná a že tam někoho potkala. Pak se mi ale někde ztratila. Cítil jsem velký chlad a pak jako by mě něco přepadlo. A dál? Pak už jen tupý úder do hlavy. Zatmul jsem. Takhle se to nestalo. Je to jen ve tvé hlavě. Více si nemůžu vzpomenout. Byl jsem v šoku. Vybavuji si, že se tam děly neuvěřitelné věci. A pak jste vtrhli do domu vy a já jsem teď tady. Někdo se musí postarat o prodej toho domu. Klíče jsou u vedoucího.